od nás z klubu to část lidí uvidí. Já jsem předtím zkoušel tu barvu, vlastně ona je stejná. A to může být stejná. Je taká diskriminace. Tak teda, to já to budu celou dobu přemýšlet, jak se prokazuje, že člověk není dohodový komunista. Ještě chvilku a bude jak Bernardi. Tak to tady rádi všichni lidi. Když se potkáme na ulici a já ti řeknu, podřízní tě jako pod slunče, tak je to celkem jasný. Jakože tady se mi to bude takhle prostě hroutit, ale na záběru budu pořád v pohodě. Tak to mě zajímalo, když jsi to našel. A když to vezmu čistě politicky, tak nás jako nečeká střet s oranžovou, ale s hnědou. Tak pojďme do hněde. Můžeš mi jakožto poslanec vysvětlit, co se tady za poslední rok sakra dělo? PR manažer, politik a první poslanec, který měl odvahu podrobit se naší zkoušce ohněm. Pokud Piráti vyhrají volby, chystá se zvyšování daní? Jaký má názor na svobodu slova a co říká na obvinění, že Piráti jsou vlastně mladí komunisté? Dnes přišel svou odolnost otestovat Radek Holomčík. Tak Radku, já tě tady vítám. A moje klasická první otázka, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Ahoj, děkuji za pozvání. Já jsem na tom docela dobře. Dostal jsem se k tomu tak, že jsem nikdy moc pálivý nemusel. A pak jsem začal pěstovat chili. A postupem času se ten vztah vyvíjel. Takže teď už jako neříkám, že jsem nějaký extremista, ale snesu. Takže sneseš to. Takže se dá očekávat, že dojdeš až do konce, jo? No, tu papričku jako nevím, ale myslím si, že to, co je před ní, bych mohl. Tak ty jsi první politik, který dostal odvahu sem přijít, takže a lidi rádi vidí trpět, zvlášť politiky, takže jestli budeš trpět, tak si to moc užijou. Hele, já začínám obvykle zlehka a ani u tebe neudělám výjimku. To znamená, mě by zajímalo, mám ti říkat Radku, nebo můžu třeba smrti hlave? Tak to mě zajímalo, když jsi to našel. Já ale mám tajné zdroje. Ono je to správně Smrdihlav. Smrdihlav. Smrdihlav, zde. A je to moje taková polobásnická, volejbalová přezdívka, která je stará asi třeba 20 let. No počkej, a z čeho to jako vzešlo? Teda já jsem si říkal Smrdihlav jakože ostrej. A smrdí hlav, jakože ti smrdí hlava, nebo je, jak to je? Já se přiznám, že už ani nevím, jak to vzniklo, ale bylo to proto asi, já jsem nikdy nebyl moc ostrej, takže jsem asi chtěl, aby se mě lidi nebáli, nebo tak něco. Jo, aby se tě nebáli, já jsem, jakože budeš vyzařovat jako smrdí hlava. Takže tak, a mě by ještě zajímalo, když ti řeknu třeba kyborg jako kulturní fenomén, co bys mi k tomu mohl říct, nebo jaký je na to tvůj pohled? A kyborg jako kulturní fenomén je moje seminárka někdy z roku, tyjo, no co už dlouho to je. Je to dlouho. Je to dlouho. Tak já jsem, mě vždycky fascinovalo to, jak některé věci, ať už je to jídlo, nebo i ty technologie prosakují do kultury. Mm-hmm. Vlastně se tam jako krystalizují v nějakých vzorcích, v nějakých prostě motivech. Mm-hmm. A vlastně kyborg, že jsem celoživotní velký fanda sci-fi, tak to byla jedna z věcí, která mě fascinovala. A už si ani nespomínám, jak dobře jsem tu seminárku napsal, se přiznal. Myslím, že dopadla dobře teda. No. Tím jsme asi skončili jednoduchá témata. Teď si dáme další chod a začnou ty složitá asi. Myslím, že jsi vybral dobře. Tohle je ta pálivá nebo ta nepálivá? Myslím, že to bude ta pálivá. Jakože ono to, tady by to měla být ještě jako jakžtakž pohoda. Ale... Jo, je to pálivá. Hele, já nejsem Martin Veselovský, čili nečekej žádný publicistický pořad. Já budu mluvit za sebe jako normální občan. Jo, takže jak mi zobák narostl, tak se předem omlouvám. Ale můžeš mi jakožto poslanec vysvětlit, co se tady za poslední rok sakra dělo a děje? Co to je jako za bordel? Mm. Já si myslím, že to bordel je asi jako nejpříhodnější jednoslovné pojmenování. No. A tady se vlastně dějou souběžně dvě věci. No, jedna linie je COVID, prostě epidemie, která nějakým způsobem dopadá na lidi, na každodenní život, na ekonomiku, na všechno. A vlastně ruku v ruce s tím a tak trošku pod pláštíkem COVIDu
nám tady vlastně bují ta jako rakovina jménem Andrej Babiš směrem prostě do toho státu. No a tu tam to vyjde na povrch, tu tam ne. A vlastně tyhle ty dvě linky se tak vzájemně prolínají a ten bordel je vlastně kombinace tady toho. Tak. S tím já s tebou naprosto souhlasím, ale zároveň tam mám takovou výtku. Protože já jako sedím u televize a můžu tam u toho nadávat. Demonstrovat teď nemůžu, i kdybych chtěl. Tak to už zase jo. Ale jak je možné, že tady je už víc než rok takový bordel a Andrej je pořád u moci. A já s tím nic udělat nemůžu, ale vy můžete. Takže mě zajímá, co jste ten rok vlastně dělali. Jedna věc je zvládnutí covidu, kde my jsme a posílali jsme i panu prezidentovi, když nám nadával, že jsme nic nedělali, vlastně se snažili přicházet z návrhy, ať už to bylo do legislativy, tak vlastně i nějaká doporučení pro vládu, protože tu jinak než skrze zákony nebo nějaké interpelace nemůžeme úplně napřímo ovlivnit, tak aby se líp komunikovalo, aby se posílali peníze tam, kde to má smysl, aby se rozvolňovalo nějakým prostě předvídatelným způsobem a tak dále. Jenom má to nějakou představu, co se stalo s těma dopisama na Hradě? Nevím a možná nechci domýšlet. Mám tušení. A tak jsou psané na normální papír, to úplně nefunguje. Jo? No. A k tomu, jako ten náš systém je postavený tak, že parlament, no sněmovna, pokud se nemá vůli rozpustit, tak v podstatě to poslední slovo má prezident. Jo, my můžeme vyslovit nedůvěru a schyluje se k tomu někdy na začátku června, ale prostě pokud se pan prezident rozhodne, že nechá vládu dovládnout, tak ji prostě nechá dovládnout. Ale vy jste, tam bylo návrh na vyvolání nedůvěry a vy jste ho nepodpořili v prvém. Ano. Prvé, proč? My jsme chtěli cestou rozpuštění sněmovny právě proto, protože jako vyvolat nedůvěru vládě znamená takhle vzít klíče od vlády nebo od státu a dát je panu prezidentovi. Takže my jsme volili tu cestu rozpuštění sněmovny tak, abychom směřovali předčasným volbám a na vlastně půdorysu se šelem z voleb přišla nová vláda, která bude trošku lepší než tahle. No a tak stane se to stejně, že jo? Teď se to vyvolá a ty klíče stejně Miloš dostane. Je to tak. Tak na tom jde vidět, že pořád i za ty 4 roky jsme zůstali jako těma idealistama, že prostě nám to přišlo jako správné řešení. To, že to nebylo moc reálné, tak si pamatuju, jak v únoru 2017 se nám lidi chechtali ha, piráti ve sněmovně a neuběhlo ani rok a bylo to jinak. Já jsem předtím zkoušel tu barvu, vlastně ona je stejná. On může být stejná. Je taková diskriminace trošku. Počkej, nechtěl jsi snad naznačit nekorektní vtip? Ne, právě že naopak. Kvůli barvě je to diskriminace. Tak pojďme předpokládat teďka, že se průzkumy nepletou a vy teda skutečně vyhrajete volby a budete vládnout. Mě by zajímalo, protože můj odhad je, že Andrej to tady nechá otevřené do voleb, jo, to bude na podzim, pak se to všechno posere, protože prostě covid ne covid, nic se nebude dělat, protože volby, potřebujeme hlasy. A pak to teda, pokud vyhrajete vy, tak to budete řešit vy. Tak, jak to budete řešit? Jo, a to, že jenom potvrdím ten scénář, ostatně viděli jsme to loni před krajskými volbama, kdy se stalo přesně tohle. My jsme poukazovali na základní věc, je prostě komunikace a to vlastně vysvětlovat lidem. Ono se to nezdá, ale je to mimořádně důležitá věc, vysvětlovat lidem, aby prostě podnikatele mohli nějak plánovat, aby lidi tušili, co se na ně chystá. Jo. Já vím, že nejde být úplně přesný, jako za 3 týdny uděláme tohle, ale aspoň rámcově, jo. Vidíme to i na těch otvíračkách, kdy od pondělí se mají otevřít prostě něco, a v pátek odpoledne se teprve dozví, nebo v lepším případě v pátek, jak to vlastně má být. Jo? Že organizačně něco zajistit je jako těžký. Takže základ je komunikace. Druhá věc je, velmi jsme se inspirovali, a teď nevím, jestli řeknu správně jméno toho institutu, Kochův institut, prostě odborná instituce, která v podstatě plánuje jakoby celou tu epidemii a vlastně všechna ta opatření, tak aby nedocházelo k těm různým zmatkům, že se prostě v pondělí něco řekne jeden ministr, v úterý je pravý opak, ve středu to úplně jako rozhodí premiér. Kde se na to chystáte vzít peníze? Jo? Protože tady je nějaký schodek, teď jsou nějaké kompenzace, co se budou vyplácet.
předpokládejme, že podzim bude podobný scénář, jo, takže zase nějaké kompenzace třeba nebo něco. Kde se na to vezmou peníze? Mohl bych teď říct, že v žádném případě nebudeme zvyšovat daně, jo. Což je teď jako moderní, hodně se to říká. Ale pak, nějaké návrhy tam byly. Pak tam číslička, tak já to neřeknu, protože je to blbost. Jo. Primárně, a vlastně máme to taky v programu, jde o podporu růstu, podporu toho pokovidového nadechnutí se. Mm-hmm. Protože velikost výběru daní není jenom o tom, jak vysoké jsou daně, ale vlastně o tom, jak je HDP, kolik, jo, jak vlastně frčí ekonomika. To je vlastně pro nás ta úplně primární věc podporovat fungování ekonomiky a zvyšování i té přidané hodnoty, říkáme tomu mozkovna místo montovny. A druhá věc jsou samozřejmě úspory na straně státu, částečně dané, ale to je trošku jakoby spíš střednědobý rámec než krátkodobý. Digitalizace je prostě cesta, jak ušetřit řádově desítky miliard korun. Velký prostor vidíme například v takových těch skupinách, na které se zapomíná s prací. Potřebují třeba částečné úvazky, jo? Rodiče, maminky, tatínkové na rodičovské. Takže je to vlastně tady tahle ta skupina úsporná a pak samozřejmě daně. Ale je to, i v tom programu to máme prostě na posledním místě. Jo? Jako nejsme prostě nějací zběsilí socialisti, kteří by šli s tím jako bojovat za dělnickou třídu. A nejste, jo? Protože a to vám často, říct, ale často je jako vytíkáno. Dokonce pak máme i otázky z publika. Jo. A tam jako vlastně několik se ptá, jako jak prokážete, že nejste novodobí komunisti. Tak to budu celou dobu přemýšlet, jak se prokazuje to, že člověk není novodobí komunista. Nevím asi, no ne, tak že nechceme střílet lidi na hranicích, nebo je mučit, no to jako doufejme. Někde no to doufejme. Ale takhle, já teda proberu tady, protože to je jako v rámci nějakého aktuálního dění, co třeba teďka ten váš návrh na, ježiš, jak to je, těch 5000, vy jste to teda diskutovali, já tím nepodmíněný základní. Základní nepodmíněný příjem. A je to věc, kterou máme v dlouhodobém programu jako hypotetickou možnost do budoucna, jak řešit, jednak zjednodušit sociální systém, který prostě teď má ten mraky dávek. Ostatně tady jsme se inspirovali u ODS, která to měla v modré šanci někdy v roce 2003, říkali tomu tuším všeobecná sociální dávka. A samozřejmě je otázka, a ty predikce jsou různé, co udělá s trhem práce, automatizace, robotizace, tady průmysl 4.0. Jo, takže je to prostě jedna z možností, kterou zvažujeme. Jasně, to berme jako prostě nějakou vizi do budoucna, jako hypoteticky možnou cestu. Jo? Ne jedinou správnou, ne jako něco, co bychom za každou cenu chtěli, ale prostě chceme aspoň udělat to, že si to spočítáme, že se prostě pobavíme i třeba se zástupci průmyslu, jak vidí budoucnost trhu práce a budeme připraveni na to. A pokud se ukáže, že je to slepá cesta, tak se ukáže, že je to slepá cesta. Ale a to mě ještě řekni, Radku, chlap chlapovi, není to blbost, že by všichni dostávali paušálně prostě 5000, jako, ale to bylo, původně to bylo myšleno na všechny, ano, že? No, samozřejmě. Proto je to A to mě třeba zavání už tím jako socialismem, jako takovým tím, víš, jako že všichni všem. Když se na to člověk podívá, jo, jako jaká je struktura těch dávek, kolik vlastně jejich vyplácení stojí peněz, ty transakční náklady jsou úplně brutální. Jo. Ale jo, jako místo toho, abychom se bavili o tématu, které může a nemusí být jako v budoucnu prostě dávat smysl, tak tady posloucháme výkřiky a to je něco, co mi jako strašně vadí, že my si tím zavíráme dveře. A to se netýká jenom základního nepodmíněného příjmu, to je vlastně skoro u čehokoliv. Ale to tady souhlasím, že pokud je něco v rámci diskuze, tak by se to nemělo cenzurovat. Tomu se dostaneme za chvilku, protože to je moje velké téma, svoboda slova. A ještě ale by mě teda, když jsme u toho komunismu, jakože vás osučují z toho komunismu, tak ještě by mě zajímalo, vy jste měli návrh, aby výrobci vakcíny dali vakcínu lidu teda, nebo aby dali k dispozici patenty. Rozvolnění patentů. To už mě teda zavání fakt jako tady tím socialismem. No a jaký je na to tvůj názor? Já teď nevím úplně přesně, kolika vakcín se to týká, ale prostě část z nich byla financována z veřejných prostředků. Že?
Mm-hmm. Jo, já jsem zastánce toho, aby pokud něco je financováno z veřejných prostředků, abychom se v co největší míře, on to nejde všude, ale abychom se v co největší míře řídili tím pravidlem jako za veřejné peníze, veřejné statky. Jo. Mm-hmm. A v okamžiku, kdy jsme prostě v situaci, a ona ta situace se trošku posouvá, jo, ale když jsme v situaci, kdy potřebujeme prostě velká množství vakcíny pro to, aby jsme zase se mohli vrátit do normálu, tak je to asi jakoby přirozený to. Já se přiznám, nevím, protože tohle řešili primárně kolegové v Europarlamentu a já. Jasně. Ale víš, mě to, když to budou chtít dát dobrovolně, ať to daj. Jo, ale tady to tlačení nějakým prostě státním aparátem někoho, aby dal něco k dispozici, to mě vždycky tak ten maják jako červený začne blikat. Já diskriminuju tady tu barvu, tak ji zkusím. Takže ty jsi proti oranžovým, jo? No právě. Ty jsi antitrampovec. No, tak v našem prostředí spíš antisocan. Jo, antisocan. Nebyl jsi teďka v Moskvě nebo tak? Ne, ne, tam je taky oranžovo. No, takže do toho jdem, jo? Okay. A tohle nepálí. Já myslím, že jsi to trefil. Socani nekoušou. A vidíš, já teď jsem si zavřel dveře a ke mně už žádný socan nepřijde. No. Honzíkovou cestu bych tady tak chtěl. Oni se koušou, ale jenom navzájem. Jo. Tak a teď je zásadní otázka. Půjdeme teda do té druhé? No jasně. Jo? No tak. Ale než půjdeme k mojemu velkému tématu, které tady řeším s každým, tak by mě ještě zajímalo, je tady téma, co tě sere. Jo. To se ptám všech a tady je to o tom, kdy i ty můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Jo. Co tě sere. A lidsky nebo politicky? Jak chceš. Tady to je úplně svobodné, jak chceš. Lidsky mě, a řeknu to na plná ústa, sere. A už jsem to nakousl předtím. V podstatě to, jakým směrem se vyvíjí ta diskuze u nás. Jo. Mm-hmm. Protože já vnímám, a vlastně ty 4 roky v té sněmovně mi to potvrdili, že slova demokracie je z diskuzí, prostě platí. A přijde mi jako děsivé, jakým způsobem se u nás prostě ta diskuze ohýbá do hysterických výkřiků, nálepkování. Věci se vytrhávají z kontextu. Jo, jako ono, je mi jasný, že nějaká zdravá míra demagogie vždycky k té politice patřila, byť to není úplně cesta, kterou třeba mi by byla sympatická. Ale jako to, co... Jo, a vlastně projevuje se to v celém spektru jako věcí. Jo. Počínaje prostě takovou tou kultura... Mm-hmm. Jako, myslím, že... Jo, cancel culture. Samozřejmě taky, jo, typicky prostě piráti bolševici, jo. Prostě jako otevřeš téma. Nakreslíš možná řešení, z níž je úplně logický, že prostě část jsou jako neakceptovatelná. A hned si bolševik. Mm-hmm. To je špatně. A já si myslím, že jako na tohle ta... Jednak to vytváří v té společnosti úplně zbytečné konflikty. A druhá k nám to zavírá dveře fakt jako řešit ty problémy. Jo. Prostě když si to nevydiskutuju, tak jako jak to chci řešit. Jo. Jak mám najít společenský konsenzus, když prostě něco řeknu a hned na mě vyskočí nějaký debil a začne řvát jako komunista! Jak mám něco, jako jak mám hledat konsenzus? Jo. To je strašný. Tom je pravda a v tom jsem s tebou naprosto souhlasím, protože já si myslím, a co tady podle mě strašně chybí, je prostě nějaká diskuze. Ale jako ve všech ohledech, to znamená včetně to je cancel culture, tak už to jede, co trošku? No, no, ano, ano. Ten jazyk už je jako ano, tak... Ano, ano, slím tam víc než normálně. Už to umrtvuje. Ještě chvilku budu jak Bernardin. Tak to tady rádi všichni uvidí. Hlavně kolegové z poslanecké sněmovny. Ano, ano. Myslíš, že to budou sledovat? Já nevím. A tak já myslím, že od nás z klubu to část lidí uvidí. No, v ostatních se musím zeptat. No, ty. Ale my jsme, kde jsme to skončili? Jo, ta diskuze. A v tom já souhlasím. Že prostě diskuze by podle mě měla být jako nijak necenzurovaná. S tím souhlasíš? Ale jako nijak. Protože pokud spolu diskutujeme, tak mám právo v té diskuzi, dokud není jako uzavřená, říct jakýkoliv názor si třeba já myslím. Jo, já s tím souhlasím. Já vlastně tady v tomhle narážíme na takoby další velké téma, o kterém se teď diskutuje, to je politická korektnost. Jo. A je tak. To vlastně věc, která jako, na kterou jde nazírat více způsoby. Já, ta pro mě zdravá politická korektnost v podstatě spočívá v tom, že jako se snažíme se zbytečně neurážet. No ale pak je, samozřejmě to může přejít až do nějaké hranice, kdy se člověk tak strašně bojí, aby náhodou někoho to
neurazil, že vlastně začne cenzurovat sám sebe, začne cenzurovat jako okolí a to už je potom blbý. Jo. Protože to zase se dostáváme k tomu, že zabijeme tu diskuzi, která je s tou demokracií, že? Nebo naopak. Tak a to by mě vlastně zajímalo, to téma svobody slova teda, když to otevřem, jaký k tomu máš ty názor, nebo, jako, nebo možná i vy, jako teď, kdybys mluvil za pohled Pirátů. Já začnu možná trošku ze široka. Ona ta politika je, a spousta lidí si to neuvědomuje, vlastně o takovém jako vyvažování věcí. Jo. O tom, že máš prostě jako různé principy, které jdou proti sobě a musíš najít jakoby nějakou rovnováhu. Jo. U té svobody slova je to jako jednak obecně prostě svoboda znamená zodpovědnost. Jo. A prostě svoboda bez odpovědnosti je jako čirá anarchie v tom negativním slova smyslu. Jo. Pardon. A už to celkem píše. No. A bude hůř. A bude hůř. A vlastně jako člověk by měl mít právo říct svůj názor. A to jako hodně, myslím si, že Piráti jsou v tomhle jako velmi až jako radikální. Ale na druhou stranu je fakt potřeba. Prostě není v pořádku, jako není v pořádku, já nevím, někomu vyhrožovat. Není v pořádku prostě vědomně říkat věci, které nejsou pravda a o kterých třeba vím, že toho člověka můžou poškodit. Jo? Prostě, já nevím, řekne, že jsem prostě někde s někým spál, uvidí to moje žena, prostě není to pravda, ví, že mě že prostě to bude z toho smutná například. To je nevím, možná jestli nejlepší. Jestli bude jenom smutná, máš jí velice tolerantní, mě by zabila. A, tak to nám jí v prvé řadě věří. My si věříme navzájem. Jo, ale, jo, takže jako je to zase o tom vyvažování. Jo. Prostě člověk by měl mít právo říct svůj názor, měl by mít právo prostě prezentovat to, co si myslí, ale jako, prostě musí tam být nějaká hranice. Musí tam být to, že jako názor není fakt. Ale no. Jasně, jo, s tím já souhlasím, ale do určité míry. Pro mě tam je, že ta hranice je zákon, nebo já jsem prostě 90-kový kluk, tak to bylo v 90-kách, to, co bylo protizákonné, to byla hranice a do té doby si mohl říkat jako cokoliv. A já si třeba myslím, nebo řekni mě tvůj názor, že podle mě by to měl stanovovat zákon, jo, co je protizákonné, a jinak by to mělo být nechané jako na lidských jako mravech, víš, jakože jakmile do toho začne něco z vrchu se umělec spát, tohle můžeš, tohle nemůžeš, prostě setkáš se s debilem a ten ti řekne něco ošklivého. Tak ty mu můžeš dát facku nebo nějak se s tím poprat, ale v okamžiku, kdy on to nemůže jako z principu říct, tak tam si myslím, že tam je pro mě třeba problém. No a to, jak to máš ty? A to je vlastně přesně to. No, jenomže ve pořád i z hlediska zákona, až na výjimky, jo. Ale jako z hlediska zákona je vlastně ten to fyzické násilí jako horší než to verbální, jo. Samozřejmě jsou výjimky. Už jsou výjimky, no, kdy verbální násilí, no, je naopak horší než fyzické. No, jasně. No, tak to je otázka, jako jestli to správně. Obecně, vlastně, když tyhle ty věci diskutujeme, tak z hlediska těch verbálních trestných činů je to něco, co nevnímáme úplně jako jednoznačně, že by mělo být. Jo. Ale je to prostě strašně těžký, protože Počkej, že by mělo být, jenom teď jsem nerozuměl, že by to mělo být nějak perzekuované nebo nechané? Že by jako trestní řád nebo trestní zákon neměl obsahovat verbální trestné činy. Ale jako neříkám, že tohle je strašně těžká debata. Jo. Jako historicky prostě ty názory na ty verbální trestné činy u nás nebyly jako jednoznačné. Ale tam je potom prostě jako strašně těžký. Strašně těžké jsou ty dopady, jo. Protože že jo, řešíme třeba ten případ kolegyně Olčirichterové, jo, kdy v podstatě nejmenovaní lidi šířili prostě vědomě lež, docela jako drsnou lež, která vedla k tomu, že jí jako chodili prostě výhrušky, že jí prostě podříznou rodinu a tady tyhle věci. Jo. A tak ta výhruška, u té výhrušky je to jakoby jasný. Jo. Tam je prostě... Ano. Tam přesto nejde vlak. Jo, ale jako to vědomé šíření té lži, která prostě vede k těm výhruškám,
je vlastně jako strašlivá prasárna a mělo by být posuzovaný jako úplně stejně jako, jako ty výhrušky. Že? My vlastně taky máme... A není tam paragraf pomluva nebo tady tyhle? Já se teda nejsem právník. No ale jako tady není problém přece v tom, že to je jako nadstí utrhačství, jo? Ale tam je problém v tom, že to prostě to je spíš jakoby nějaké vyzývání k násilí vůči prostě osobám. Že? Mm-hmm. Jako je to prostě strašně těžká, já vím, že se teď v tom trošku jako motám, jo. Je to strašně těžká diskuze, která jako nemá úplně objektivně správné řešení. A je to prostě o tom, o nějakém konsenzu, jak si to nastavíme. Jo. Když se potkáme na ulici a já ti řeknu, podříznu tě jako pod svinče, tak je to celkem jasný. Jo. A jako spousta lidí si jako neuvědomuje, že vlastně na těch sockách je to úplně to samé. Je to vlastně úplně to samé, akorát si to neříkám jako z očí do očí, že? Jo, jako tady nás trošku ty technologie jako předběhly. No jasně, hlavně, když mě to řekneš z očí do očí, tak domů nedojdeš. No jasně, no. Já jsem dvě hlavy vyšší do hlavu, ale no to máš pravdu. A třeba bych domů doběhl. Řekl, podříznu tě jako pod smíče. Běželo by to. Ale já bych tam možná navrhoval za mě vrátit se do nějakých těch devadesátek, kdy to bylo prostě, ty hranice byly jako mnohem širší, ale dodrželo se to a musíš jako, nebo ti lidi byli prostě, jak to říct, ostřejší, pevnější, odolnější vůči tomu, že prostě se hned někdo nehroutil z toho, že ti někdo řekl, že jsi debil. Je pravda, že nebyly internety, a k těm se dostaneme asi teďka v dalším chodu. Jo. A teď už bych jako měl hodně přemýšlet nad tím, kterou variantu vyberu, že? Teď už by to chtělo hodně, no. Teď už by to chtělo hodně. Ale pozitivní je, že budeš trpět, když tak se mnou. No jasně, samozřejmě. No tak já vyberu tu... Tak ty jsme měli ty sociánky, tak si teď dáme ty komanče. OK, tak jo. Myslím, že bude karneval. To pálí. No vysílá to takové ty varovné signály, jo, které já už poznám. Mm-hmm. Ano. A chvilku teď to bude najíždět, to je jak, já nevím, Volha, nebo to. Ono to jako pomalu najíždí a pak to chytne rychlost a už to nezastavíš. A můžu potom v mezičase zkusit i ty nepálí. Můžeš cokoliv. Tady je úplná svoboda, tady můžeš cokoliv. A to by mě zajímalo, tam bych se ještě s dovolením zdržel u té svobody slova na internetu, která mě tak jako pálí. Jaký je třeba tvůj názor na to, když někdo třeba znásilní 15-letou dívku, dostane 2 nebo 3 roky a někdo napíše na internetu, že podporuje nějaký teroristický čin, jak bylo, a dostane 6 let? Jako to první, co mě praští do očí, lomeno do uší, tak je to, že někdo za znásilnění dostane jako no, to 2 roky. Jako... To je prostě... Ale to bych teď zase uhýbal jako ne, já bych jinam. Jako znásilnění bych dával oko za oko, zub za zub. A k tomu ještě pár let si tam pobít. To nevím úplně, těch pár let asi to... To si nechme... Jasně, já jenom řeknu jako prostě jako otec, jako já bych ho zabil asi toho člověka. To neskousneš prostě jako. To byla první věc, když se mi narodila dcera, jsem začal přemýšlet, jak si legálně co nejrychleji pořídit brokovnici. Takže předpokládám, že nejsi pro omezování zbraní, když sám vlastníš brokovnice. No nevlastním ještě. Nevlastníš, že? Protože jsem to nestihl, ale jo, já si bude tak... chvilka a já se musím napít. Jo, no, v pohodě to. Když tak je tady mléko, to pomáhá o něco víc, ale zas kombinovat s pivem není úplně taky. To je v pohodě. No, ale to jsme odběhli od toho teda, takže když někdo znásilní 15-letou dívku dostane 2-3 roky a někdo napíše podpůrná slova pro terorismus a dostane 6 let. To jsou prostě jako stran toho, že prostě 2 roky za znásilnění je docela výsměch. Teď to bude ostrý. Teď už to jako docela dobrý. Tohle ve sněmovně nemáte, co? Takové. Nemáte tam třeba nějaké chili obědy nebo tak? Já se musím vysmrkat. Pardon. V pohodě. No a teď teda k tomu těm 6 letům, co dostane člověk, co podporuje, napíše podpůrný komentář. Je to, já jsem trošku tu kauzu sledoval, jestli se nepletu, tak teď mu ten trest zmírnili na... Myslím, že jo, já teď nevím, taky přesně ty aktuální. Dostal podmínku v podstatě. No,
No a teď je ale otázka, rovnou ti do toho skočím, nakolik je to tím mediálním tlakem, protože to bylo strašně jako medializované a tak dále, že jo? To... Já teda z celé duše doufám, že, to, že ten mediální tlak tam nesehrál žádnou roli, že to by bylo blbý. Nedokážu... Ale obecně, když to vezmeme jako to... Jako úplně na rovinu, já prostě nejsem znalec trestního práva. A tady jako těžko se mě diskutuje o smyslu a výši jako trestu. Jo. Jako dostat 6 let za to, že napíšu někam, že s něčím souhlasím, byť je to prostě cokoliv. Otázka je, kolik by dostal za to, kdyby se o takový trestný čin pokusil u nás. Jo. Jestli ten pán prostě zhodil na koleje dva duby a malé, pokusil se zabít prostě lidi ve vlaku, dostal za to tuším dvojku, tak je to prostě taková disproporce. Mimochodem jediný teroristický čin, který souvisí s islámem v naší zemi, tak vyprovokovala to Mimo Kamore, taková ano. Perlička. No tak nedá se říct asi, abych teď byl já politicky korektní, že on přímo, ale ten člověk byl podpůrce SPD. No to nejde, ale jako v podstatě to udělal jako na podporu vlastně té protiislámské nebo protimuslimské prostě retoriky, jo. To není o tom, jo, že by bylo příznivce SPD. Jo, jako ta strana za svoje příznivce nemůže, ale může za to, co říká ven. Jako byl to Magor, co si budeme jako nalhávat. Ale víš, mě to přijde prostě jako takové... Je to velmi zvláštní. Ale já to nechci nějak bagatelizovat. Já se na rovinu přiznám, že ani jako neznám úplně do detailu ten případ. Jo, pokud si dobře pamatuju, tak tam ještě prostě v tom původním rozsudku se hrálo roli, že tam byla nějaká recidiva. Jo, jako je to těžké jako komentovat rozhodnutí soudu, když člověk nezná prostě všechny ty okolnosti. OK. A pak tady mám na to navazuje, a my jsme to trošku naťukli, a byl to i dotaz diváků. Jaký je tvůj názor na aféru Kudela s Kamarou? To bylo to, co jsi si říkal, že fyzický trest je ještě větší než verbální. Jsi to sledoval ve fotbale Slávě. Jo, už vím, z Rangers. Ano. No, jako, nevím, co si řekli, ale jako jestliže dostanu za fyzické napadení, prokázané fyzické napadení, menší trest než za něco, co bylo řečeno, a já to fakt nechci jako hodnotit, nebyl jsem u toho, tak je to prostě špatný. Jo, jako to je, jo, jako rasismus je humus, do sportu to nepatří, na sportoviště to nepatří a prostě fyzické násilí. To jsem rád, že se tam potkáme, protože mě to přijde jak z jiné planety, že dobře, je to hnus, měl za to dostat nějaký trest, ale když tam rozkopne brankářovi prostě obličej, jo, ten pak musí nosit celý život helmu, pak ho napadne ještě v šatně. Jedna věc je to, co se stalo na tom trávníku, jako to je prostě blbý, ale je to takový jako, je tam nějaký afekt, je to prostě adrenalin, sport, nemuselo to udělat schválně, nevím, jo, ale prostě v té rovině a jako naběhnout někam už asi bez afektu prostě, jo, nebo v okamžiku, kdy měl čas se jako uklidnit, to je blbý. Takže tam se shodneme, že asi trest by za fyzický jako napadení měl být pořád větší než za verbální jakékoliv. Jenom mě to potvrdilo to, že je správně, že mám radši hokej. A ještě by mě teda, to byly takové tvoje osobní, a teď by mě ale zajímal váš jako přístup jako Pirátů, to je pořád v rámci té svobody slova na internetu, a to je Facebook a Instagram, kteří teďka jako nějak jako mažou nebo prostě cenzurujou jako to, co se jim zlíbí. A jsou to jako soukromé společnosti, ale může to ovlivnit jako, nebo ovlivňují tím spoustu lidí, firmy a tak dále. Chystáte se v tom něco dělat, jako s těma firmama třeba, aby platili u nás daně, krom jiného? No počkat, to jsou dvě různé věci. Jo. Jako to, že by firma měla platit daň na území země, na které generuje zisk, jako to je jedna věc a to zatím si prostě stojím, protože to tak prostě je. Nebo mělo by to tak být, jo, já si nechci hrát na nějakého fatalistu. Jo. A se týče toho, a tam si myslím, že jako je potřeba hledat cesty, jak tenhle ten princip jako dosáhnout. Jo. Jako ty mateřské, jo, ty daně jako centrál věci platí, kde chcou, ale prostě pokud na našem území jako vzniká zisk, tak je to prostě platí u nás. No.
Tam, jako to budete je... to po nich nějak tlačit na to, nebo vymáhat to, nebo... Já se bojím, že jo, teď ve sněmovně byla digitální daň, já s tím jako principiálně, byť teda a se mi to neříká úplně jednoduše, protože já jsem tak jako od toho středu víc do toho prava, ale jako myslím si, že principiálně digitální daň je správně, ale nejsem si úplně jistý, jako jestli má smysl se, jak moc se má o tom smysl bavit na národní úrovni a jak moc by to mělo smysl spíš na té celoevropské. A to jsou daně a teď ta, ale ty cenzurování těch, jako, těch obsahů. Jasně. Tady jsou zase to vyvažování, jak jsem to zmiňoval. Jo? Jedna věc je, že člověk, když přijde, tak je to prostě prostor soukromé firmy, kde odklikne prostě souhlasím s obchodníma podmínkama. Jo? Což je prostě dané jako, což je dané, nebo což je věc, kdy on vlastně jako souhlasí s tím, že bude dodržovat určitá pravidla. A pokud dodržuje tyto pravidla, tak by mělo být naprosto jako nepřípustné mu zasahovat, jo? Ale mně tam přijde nebezpečné, že v těch podmínkách, tam je třeba, že je můžou kdykoliv změnit, jo? Což je jako, mně přijde problém, protože nevím, jestli jsou nějaké jiné, jako, že by třeba banka řekla, a nevím, teď bych kecal, jo? Že můžu kdykoliv změnit jako podmínky, jak se mi zlíbí, když to s tím souhlasíš a vlastně nemáš proti tomu jakoby žádnou obranu. Jako, jasně, beru na druhou stranu, a to tě nechci nějak bagatelizovat, jo? To je spíš takový jako veselá voška, prostě mě by zajímalo, jako kolik lidí ty podmínky četlo. Díky. Já bych řekl, že kdybychom v každém milionu našli jednoho, tak to bude dobrý. No jasně, ale víš, že už v těch podmínkách jako máš to, že my si můžeme dělat, co chceme a nic jasně, s tím neuděláte. Jasně. Takže pak ty nemáš vlastně ke komu se obrátit pro nějakou spravedlnost, protože oni to mají přesně takhle v podmínkách. No. Jako tohle je zase, to je prostě jako velmi, velmi jako těžká otázka a já si myslím, že jako myslím si, že by se na člověka měly vztahovat pravidla, prostě, která platila v době, když s tím jako souhlasil. Mělo by prostě probíhat minimálně to, že jako změnili jsme tohle a tohle, souhlasíte s tím, měli bychom mu to říct způsobem, aby bylo jasný, co se mění. Jo. Aspoň jako tohle bych považoval za slušný základ, v podstatě takovou úplně normální komunikaci. Prostě změnili jsme tohle. Souhlasíš s tím? Ne, jsem politik a když to vezmu čistě politicky, tak nás jako nečeká střet s oranžovou, ale s hnědou. Tak pojďme do hněde. Jsem tě, kdo tak symbolizuje tu hnědou? Takový naši kolegové. Myslím, že jsi to trefil. Ale tak teda... Už se mi zvedá pravačka. Nebo ale jako velice decentní nástup. Jako fakt decentní. Jo, jo. Ale čím decentnější, tím horší to bude. To je takové jako, když jsem ve společnosti a piju kalvádos. Má to velice decentní nástup, ale ty konce jsou zdrcující. Prosím tě, jak vypadá takový zdrcující konec po kalvádosu? Je zdrcující. Nevím. No, nevíš, už si to nepamatuješ. To znám, tyhle konce. No, hele, teď já mám takových pár otázek ze sněmovny, by mě zajímalo. Jo? Kdo je největší bordelář ve sněmovně? Z těch lidí, co jako dokážu posoudit, tak bych řekl, že se o tu příčku pereme s Ferjenčíkem. My spolu máme kancelář. Jo. A já teda nejsem úplně jako pořádný člověk, jo. Čili ty si od toho hnoje, takže tam vejdeš, tam jsou ale ne, ty jako není jako gumáky, nebo... To není bordel jako hygienický, že by nám tam běhali krysy a rostla plíseň. Ne, ne. Ale tak já tak jako, já mám rád ten chaos, jo. Já tak různě pokládám ty věci, oni si všichni myslí, že nechávám bordel, a já pak vím, kde co najdu. Kromě toho teda obvykle nepálí takhle držka. Ještě ti asi roztočíme, ne? Prosím. Ale největší bordelář teda ty... Jako z těch, co znám, aferenčí. Tak je nás tam 200. Jo. Tak já nevím. Nechodíš po kanclech a... Nechodím. OK. Kdo je nejpracovitější ze sněmovny? Tak tady jako si dovolím prostě trošku si přiřát polivčičku. Nám se ve sněmovně říká mravenečci. Mhm. Jako myslím si, že fakt tu úroveň toho, té práce jako držíme hodně vysoko.
Když si řekl ty mravenci, tak ono by se to taky dalo chápat, jakože dej si. Jakože mravenci, že unesete až 17 násobek nebo kolika své váhy, jakože kdyby chtěl někdo rýpat, takže prostě to můžete rozkrát víc, jakože ten 17 násobek té váhy, jako mravenci, ale to nechme stranou. A kdo je největší hulvát? Hulvát? Hele, v tenhle okamžik asi jako se o to bíjí prostě poslanec Volný a předseda vlády Babiš. Jo. Dobrá skladba. Každý trošku jinak, ale jo. A největší gentleman? Jako my si tam tak, nevím, to na to asi neukážu odpovědět. Jako dost často jde vidět určitá míra gentlemanství u těch poslanců, kteří jsou tam jako díl než dvě období. Mm-hmm. Jo, takový jako Marek Benda, jo, Pavel Kováček z KSČM, jo, prostě tady jako fakt takový ti lidi, co jsou tam jako delší dobu, tak jde vidět, že jako určitý, že tam je takový, jako tam si jako lidi, tam se lidi zdraví a drží si ty dveře, jo, a je to takový, a jde vidět, že jako ty poslanci jsou tam jako díl, tak jako přirozeně k tomu jako víc. Ale asi neukážu jako říct jednoho člověka, ale hodně prostě z těch, co jsou fakt gentlemani, aspoň v takových těch prvotních projevech, jo, v tom, co jde vidět, tak jsou to dost často ty poslanci, kteří jsou tam díl, než dvě období. Celkem mi přijde vtipné, že pan poslanec Volný je takový uvězněný teďka. Jak se tam s ním sedí, nebo jak se jako přijdeš s ním do styku? Bohužel ano. No ne, tam jako na tom plexiskle kolem jejich lavic, jde vidět, jak to prostě funguje ten systém, že trpí oběť a pachatel jako je vysmátý. Že? Já nevím, jestli jsi to viděl, ale to plexisklo je udělané tak, že za ním sedí Franta Navrkal a Honza Pošvář, mají to takhle vlepený do držky a vlastně se ani nemůžou pořádně pohnout, že toho místa tam není. A ty dva si tam sedí úplně v klidu. Z boku sedí Jakub Michálek a Ivan Bartoš s Martin Kupkou z ODS a ty to mají nalepený na sebe, takže když se Jakub potřebuje třeba odskočit, tak se musí Ivan s Martin Kupkou zvednout a pustit ho, on to prochází tímhle směrem. Jo. Takže to je prostě typicky. Jako šikovně si to zařídil. No, jako je to prostě, ukazuje to jako systémovou nespravedlnost tohoto světa. A takže ty s ním do styku moc nepřijdeš, on je teď tak jako no tak v dezinfekci. Jako ani historicky, když ještě byl v SPD, protože vlastně byl v jiných výborech než já. Já jsem poměrně hodně pracovně se potkával s Marianem Bojkem, který je s ním a musím říct, že mě velmi překvapil, protože jsem ho poznal jako takového, přestože byl v SPD, tak to byl jako rázovitý prostě Ostravák, ale jako vlastně strašně příjemný člověk. Jo, jako takový ten typ člověka, za kterým si chceš zajít na pivo. A úplně nechápu, co na tom Volném vidí. Jakože se zamiloval do ní. A to asi ne, ale... A teď by mě zajímalo, přemýšlíme si to řešit teď, nebo si dáme předtím ještě tu papričku. Co myslíš? Dejme si chvilku pauzu. OK, tak to budeme řešit teď teda. To je ekologie, tam už si víc doma, že jo? To už... Jaký je tvůj názor na globální oteplování? Tak globální oteplování je téma, které jako hýbe světem, hýbe politikou. A já si myslím, že je vlastně dobře, že to hýbe politikou. Otázkou je, jestli správným směrem, ale jako je to určitě věc, kterou vlastně musíme řešit. A jako jediná věc, která mi na té debatě o globálním oteplování malinko vadí, není to samotné globální oteplování nebo klimatická změna, to je vyspoužívá tady ten termín. Ale je to, že když se vlastně podíváš na jako výstupy nějakých těch jakoby světových vědeckých organizací, tak ty vlastně hovoří o třech ekologických problémech. Je to klimatická změna, je to razantní úbytek biodiverzity, biologické rozmanitosti druhů a je to vlastně jako toxikace životního prostředí. Zamoření prostě jedy a tak dále. A já velmi faním tomu, abychom prostě tyhle ty tři věci brali jako součást jednoho velkého problému a snažili se je řešit jako ruku v ruce. A je to tak, že prostě klimatická změna má velmi rezonuje, píše se o ní hodně, mluví se o ní hodně a ty dva další problémy jsou trošku jako upozaděné. A to je vlastně jako jediná věc, která mě trošku vadí třeba
na klimatických aktivistech, nebo tak, jo, že prostě neberou, já bych byl jako velmi rád, a to teď neříkám ani jako občan, ani jako člověk, který prostě má vztah životnímu prostředí, já fakt to říkám teď jako politik, kdybychom se o těchto třech věcech bavili v jednom balíku. Mm. Tak co, jdem do toho? Já se vždycky nechám ukecat jako krávovinu. A to je sušené? No to je liofilizované, to je sušené mrazem. Já kupuju Anešce tady takhle sušené maliny. No tak to je taková malina jenom. Jo? Tak na zdraví. Já říkám příjemnou smrt vždycky. Jeníčko, kdybych umřel, tak ty tvarůžky v lednici už nejes. Snášíš to až nějak jako nepřirozeně v pořádku. Zatím je to dobrý. Mě už slzí oko. Já jsem to strategicky žvíkal jenom v pravé části obliče. To je ta postrada. Takže pravičák. No, to je ta postrada tamnější, protože teď, víš, jakože tady se mi to bude takhle prostě hroutit, ale na záběru budu pořád v pohodě. Tak a já teď přemýšlím, protože nestihnem teďka tady, to pak musíme na Patreonu, které vyberem, tak já ti dám asi vybrat. Buď proberem teďka daně a rozpočet, nebo islamismus, a nebo 86 pohlaví a tady transgenderismus. 86 jich je teďka. Jo, no. Já jsem to přestal počítat u 47. Jo, teďka jich je 86. Jo. Tak které vybereme teďka, probereme teďka. Ty jsi šéf. OK, tak já přemýšlím možná ty daně, protože to by mě zajímalo. Vlastně, které daně zvednete, by mě zajímalo, když budete u vlády, pokud byste byli. Začíná kučinková paprička. Ano. Není to o tom, že bych se bál odpovědět. A které daně zvedneme? Co jsme hodně diskutovali, tak a vlastně to řešíme 4 roky ve sněmovně, tak je to část z toho balíku, a ta paprička úplně zatemňuje mysl. Z toho balíku daňových výjimek. Tam se vlastně nejedná o daňové, o zvyšování daní. Ty vole. Tohle bych řekl, že ale jako historický okamžik obecně, jakože myslím si, že daně takhle vysvětlovat jako v tolika milionech šů, co si teďka snět, ještě nikdo nikdy nemusel, teda v Česku určitě. Veřejně. Jo, je to drsné být průkopník. No, takže daně. No, takže daně. Daně jsem dneska říkal, že jdu sem, laserové. Já se omlouvám, já musím ještě trošku. Já jsem si myslel, že to zvládnu s úsměvem. Doliju ti mléčko? Trošku. Biomléčko, ne od Babišem. Biomléčko. To je daň za ty vaše daně. Z toho jsou potom takové veselé sestři. My jsme dlouhodobě, už ty čtyři roky ve sněmovně, vlastně poukazovali na některé daňové výjimky, kdy se neplatí daň například z dluhopisů, ze státních dluhopisů a tak dále. Takže to je jedna skupina, která de facto nezvýší tu kvótu, ale rozšíří okruh plátců. Co nám přijde naprosto neuvěřitelné, jsou třeba poplatky za těžbu nerostných surovin, kdy skutečně ty firmy, které prostě těží ty nerostné suroviny, to je zavisný. Jakoby ty peníze, které prostě jako z toho jdou státu, který je de facto vlastníkem nebo jako dává v šanc prostě nerostné suroviny, tak ty věci jsou strašně, ty poplatky jsou jako strašně malé. To je určitě jedna... Takže zvednout daně u nerostných surovin. Tak on se to musíš poplatky za těžbu. Jako. Nebo ale, daně. Ale je to příjem, je to příjem státního rozpočtu. Diskutuje se směrně daň z nemovitosti z komerčních subjektů, ale tak tam obecně ty daně z nemovitosti jdou obcím,
Takže tam jakoby ten... A vy se chystáte, protože to se obecně u těch nemovitostí, tam vy jste chystali přece nějakou daň, nebo to byl hoax? Ne. My jsme měli v programu pro tohle období, aby si obce měly větší možnosti, jak si vlastně nastavit daň z příjmu. Daň z nemovitosti. Nikdy jsme neplánovali zvyšování daní z nemovitosti pro bydlení. Mm. To je prostě hoax, který vzešel na základě právě toho úvahového článku o možnostech financování základního nepodmíněného příjmu, ale... Takže to není pravda. Není to pravda. Tak my jedna z těch základních věcí, kterou chceme programově, k tomu míříme, je vlastně dostupné bydlení, zajištění dostupného bydlení v nějakém základním standardu, tak aby prostě mladá rodina, ale nejenom mladá rodina, měla možnost prostě v tomhletom státě najít jako normální bydlení. Jo. A jako zvyšovat teď dramaticky daň z nemovitosti pro každého. No i v kontextu v kontextu toho základně nepodmíněného příjmu. Jo. Tak jako jestliže, a to bych čekal trošku, že lidi jako přemýšlí nad tím, co čtou, jo. Tak jestliže v nějakém článku, a byla to hypotetická úvaha, se píše 5000 měsíčně, to je krát 12, je 60, jo. No. A do toho dáš prostě daň z nemovitosti 60 tisíc. No to tam většině celkem nesedělo. No, tak jako to má logiku. Jo. To bych trošku předpokládal, že jako když člověk něco čte, tak nad tím třeba přemýšlí, že to jako asi je myšleno. No já jsem si právě řekl, jestli nejste magoři, jako že vám no, to nesedí jako vlastně, číslama, víš, vlastně, když jsem to četl. Vlastně, vlastně. Jo, ale tak je to prostě, to je to, co jsme si říkali před, já nevím, jak dlouho je to, ten, dva dny, ta paplička zkresluje strašný čas. A jako vytrhávat věci prostě z debaty, z úvah, prostě z kontextu jako pitomí a vede to k tomu, že fakt ty věci potom nedávají smysl. Ale daně teda z nějaké z nemovitosti budou, říkáš z komerčních teda? Takhle, my obecně, jako kam cílíme, je zajištění nějaké kvality veřejných služeb. To je jako ta základní věc. Zajištění kvality veřejných služeb a udržení schodku státního rozpočtu pod 3% HDP. To jsou pro nás ty dva cíle. Zadluženost nebo dluh pod 3% HDP a veřejné služby. Ty daně jsou možnost, pokud nebudou stačit další opatření, která jsem tady jako zmiňoval. Což vám asi nebudou. Pokud chceš udržet pod 3%, to je jako nelidský. A my si jako nechceme hrát na to, že tady naslibujeme prostě 5% do vzdělávání a 2% na armádu a tady prostě řekneme jako si škrtáme toto a nebudeme zvyšovat daně a ono to sice nesedí, ale budeme se tvářit, že jsme prostě velká pravice. Jo. Tohle my prostě nechceme. Jo. Prostě říkáme, jako je možné, je pravděpodobné, že některé daně nebo některé daňové výjimky se budou rušit z důvodu, abychom udrželi veřejné služby, abychom udrželi prostě zadluženost pod 3% HDP. Není to pro nás ta priorita. Je to prostě věc, ke které budeme přistupovat maximálně opatrně. Protože prostě jsou to daně, jsou to peníze, které musí někdo vydělat. Ale nechceme to lakovat na růžovo, hrát si prostě na nějaké jako supermany. Ale jako pozor, jo, už je to lepší. Já jsem si, no a my už musíme pomalu končit, protože já mám ještě spoustu těch témat a ty máš jako vyčleněný čas, že jo, tak to, takže já bych jenom ještě takhle, teď přijdou moje dvě klasické otázky, první, co bys vzkázal hejtrům obecně? Hejtrům, mám nějaký čas na rozmyšlenou? Teď to musím říct. Jo, jako zkusme se poslouchat a zkusme se prostě jako zbytečně nenávidět. OK, a poslední, to se ptám všech, co bys vzkázal lidem, kteří si jdou za svým snem? Třeba jako ty, nevím, jestli si jdeš za svým snem, asi jo. Jako není to politika, ale jdu, no. Jo, tak co bys vzkázal takovým lidem? Běžte dál, pokračujte, to je super. Jo, no tak to je super. Takhle, já ti gratuluju, Radku, absolvoval jsi to, moc děkuju. Tady máš moji omáčku na památku. Teď mě tam vlezla paprička. Uzené, či... Je to strašná dobrota. A ještě předtím
Než ti dám poslední slovo, tak bych se ještě chtěl zeptat, jestli bys mě mohl ujistit, protože já jsem vyrůstal na České Sodě. A já mám rád nekorektní humor, já to miluji. Tak bych jenom, kdybys mě řekl, jestli za případné vaší vlády jako Pirátů budou moc být vtipy na blondýnky, muže, boxery, černochy, bělochy, homosexuály, heterosexuály, Romy, Slováky, policajty, transgender lidi, vesničany, Pražáky, Židy, Brňáky a kohokoliv z 86 pohlaví. Můžu na to mít tvoje slovo, že se to nebude cenzurovat? Já myslím, jo, ano. Všichni tam jsou, jo? Ano. Já jsem chtěl říct, nehodící se škrtnete. Já bych se zeptal blondýn, černochů, Brňáků, jo, jako jestli jim to nevadí, ale... Jo, takže mám tvoje slovo, jo, že za vaší vlády nic tak. Super. A protože jsi to absolvoval, tak všichni na závěr mají možnost tady teďka zpromovat, co uznají za vhodné. Takže můžu něco jako říct, a to někdo bude poslouchat. Tak. To. Takže, já tady, možná tam. Tady na tu. Já jako nechci nic takhle promovat, jenom prosím o jednu věc. Jako poslouchejme se, když něco najdete na mě, na kohokoliv, kontakty, na webu, napište, zavolejte, ale spíš pište, protože teď jako je takový trošku divočejší. Program máme na webu. Není mým cílem kohokoliv, jako o čemkoliv přesvědčovat na sílu, hláme něco přes koleno, ale fakt se zkusme jako o těch věcí normálně bavit a bude to všechno lepší. Díky. Hezky řečeno. Tak ještě jednou děkuju. A teď proberem těch 86 pohlaví transgenderismus na Patreonu. Ale máte štěstí, že jde zrovna kolem. Tohle je už nějaká jako v nějaké placené sekci, takže tady to vidím. Možná. Tady už můžeš mluvit. Tady už můžu. Dobrý den, pane Holomčíku. Myslíte si, že vám účast v tomto skvělém pořadu pomůže ve volbách? To jsem si nepsal já, jo? A teď jsem chtěl strašně machrovat. To je jedno. To je dobrý v životě. Takže uvidíš, až tam uvidíme. Až tě vykroužkujou, uvidíme. Má více premiéra. Tak ono... Díky tomuhle, tak... Když tam tě asi nevykroužkujou. Já jsem tu měl třeba k MMA zápasnici Kateřinu Kundosaki Klinderovou a když si představíš, že proti ní bude Jiřina Procházková, jako, tak... Jako kdo všechno ten dopis podepsal, jo, jako nevím, jako nedokážu to, se snažím říct, že prostě nemám dostatek informací k tomu, abych se na to udělal. Peroutka to podepsal, se ti to nepodařilo dohledat. Jo, jsem to bylo vlevo dole. Ano, to byl ten článek. Ale to nemáme ve volebním programu, to je prostě... Je to hoax, to je, nemáte to v plánu. To je hoax, jo? Je to tak. A okay. Jsem Tomio Okamura, abych rozuměl všemu. Prostě jsou to základní, svoboda vyznání je základní právo, tečka. Kdo mi ho nebere, tak prostě porušuje moje základní právo. Kdy konečně řeknou, že jsou komunisti v bledě modrém? A když teda Piráti, tak co budou chtít, jako, co budou chtít krást a jaké svobody nám znásilní? Mně vždycky jako přijde, když někde vidím to s těma komunistama. Takový jako, že si ty lidi jako neuvědomují vlastně, co říkají, jo. Jako... Proč by lidi měli volit zrovna Piráty, kteří se předvádí v nemoc dobrém světle s tím, co chtějí vůči občanům, což zrovna nevypadá na boj pro blaho občanů, jako třeba danit metry čtvereční z nemovitosti a tak dále. Dále raději přestanu, nebo bych se akorát nasral, což víme, že nemá cenu.